A vítám vás na dnešní přednášce z úvodu do filozofického diskurzu. Já jsem tady po dvě přednášky, poprvé ne úplně myslím úspěšně, po druhé snad úspěšněji, vykládal, jaký tři možný pozice můžeme ve filozofii zaujmout. A skončili jsme tím, že ta třetí pozice, která explicitně vznikla teprve ve 20. století, ono se někdy říká filozofie dialogu. Ta je založena na tom, že chápe vztah já a ty v podstatě biblické konotaci. Dalo by se říci, že první filozof, který ho to napadlo, byl Martin Buber. Martin Buber je vynikající autor a to i literární. Jeho chasidské příběhy, to se krásně čte, a napsal také původně vlastně trochu žertovně míněnou knížku Já a ty, která udělala kariéru. On se tam pokouší ukázat, že vztah mezi já a ty je odvozen od vztahu mezi Bohem a Židem. Jo? Neboť v židovství pravda není záležitost vidění, jak si ukazujeme v tom fenomenologickém úvodu v pátek. Řekové pravdu objevili v tom žánru zraku, ale viděli, že ten zrak, kterým vidíme naše oči, nejsou spolehlivé, pokud jde o hledání pravdy. Takový fatální zážitek Řeku je fatamorgán. Oni viděli, já jsem tady opakovaně říkal, že zrcadlení je nejdůležitější metafora pro ranou filozofii, protože zrcadlení je něco takového, jo, kdy vzniká otázka, jestli to, co se v zrcadle nebo ve vodní hladině obrazuje, jestli to je, anebo to není. Jo. Protože jako na rozdíl od fatamorgány, no, fatamorgána teda pokud já ji vidím, tak mám pocit, že je, ale když tam pak dojdu, tak zjistím, že tam není. Jo. Zrcadlení je ještě horší, to, jako, to vidějí i ty druhý, teda ono fatum orgánu vidějí taky ty druhý, když se tam vyskytnou, ale většinou jich nebývá moc. A taky, když tam dojdu, tak zjistím, že to, co je, jako vlastně nějak nebylo. Proto ta základní řecká pozice je, že protikladem pravdy není lež, ale omyl. Prostě prosím vás, zapamatujte. Je pravda, že řečtí filozofové, respektive řečtí sofisté, vytvořili erizma. Erizma je jako slepá ulička, záhada, paradox. Erizma lháře. Víte, jak zní erizma lháře? Kréťan Epaminondas říká, že všichni Kréťané jsou lháři. Lže a nebo mluví pravdu. No, to se nedá rozhodnout. Když je Kréťan a říká, že všichni Kréťani jsou lháři, tak lže, když mluví pravdu, jo, no tak zároveň lže, protože jo, tohle sofisma je velice významný a ještě třeba Bertrand Russell, významný logik a filozof 20. století, se touhle věcí zabýval v teorii typů v matematice. Jo? Neboť jako překonat tohle sofisma můžeme jenom tak, že zvedneme tu charakteristiku o jeden řád vejš. Nemůže Kréťan nic vypovídat o Kréťanech, musíme říci člověk Epaminondas říká, že všichni Kréťané jsou lháři. U takové věty už se dá logickým rozborem zjistit, jestli je pravdivá nebo nepravdivá, protože kdybychom provedli průzkum všech Kréťanů, tak bychom a rozhodovali bychom tenhle ten, jo, tenhle jo, tenhle taky, tenhle ne, jo, tak bychom pak zjistili, že ano, 48% Kréťanů jsou lháři,
u 12% bychom měli dojem, že jsou opravdu mluvní a zbytek se nedá určit, nebo nějaký takový výsledek. Ale to už je pravdivostně neparadoxní závěr. Je to velmi zvláštní. U některých sloves, když řeknu lžu, to je takové typické slovo, sloveso, když řeknu lžu, tak lžu, anebo mluvím pravdu. To se vůbec nedá takhle rozhodnout. Proto Řekové mají ten protiklad pravda a omyl, mají zavedený ne pravda, a lež. Lež je slepá ulička rozumu a o lži, jako když říkám, lžeš, Barborko, maminka říkala, Barborko, lžeš, ukaž, šáhnu ti na noc, když máš měkej noc, lžeš. Maminka uměla poznat, jestli lžeš nebo ne, ale časem jsme přišli na to, že maminka lže, protože já mám noc furt stejně měkej nebo tvrdej, bez ohledu na to, jestli lžu nebo mluvím pravdu. O tom, jestli lžu nebo nelžu, mohu pravdivě vypovědět jenom já. No, některá slovesa jsou takhle paradoxní. Já jsem tady říkal, že sloveso umírati je ekvivalentní slovesu žíti. Akorát, jako sloveso umírati nemá pasivum. Když si všimněte, když říkám umírám, no, tak to, že umírám, dělám já. Nedělá mi to někdo. Ačkoliv většinou je to tak, že když někdo umírá, tak ho něco zabíjí. Rakovina, automobil, atomová bomba, jo? Nebo prostě jenom selhání jeho organismu. Ale jo? A všimněte si, dokud umírám, tak žiju. Já už umírám 71 let od toho okamžiku, kdy jsem se narodil. Takhle se to většinou neříká, ještě teďka, když říkám, že už jako umírám, nebo že brzy umřu, tak mě lidi z celku dost oprávněně z hlediska kulturní zvyklostí říkají, nepřivolávej to, o tom se nemá mluvit. Jo? Dokud umírám, žiju. Když umřu, tak už jsem umřelej, mrtvej a už nežiju. Jo? To sloveso žíti, ono taky v jakémsi smyslu nemá pasivum. Vemte si to, jo? Jsem žit životem. Jo? To vymyslel Hudka, Jarda Hudka, ten lidový písničkách. Ne žít, ale být žit životem má v jedné písničce, pravděpodobně 60. let. A jo, to je ale je to jako vlastně velmi nezvyklý použití jazyka a jo, sloveso žíti taky vlastně znamená, že se používá v aktivní podobě, respektive když ho používáme v té neaktivní poloze, tak si uvědomujeme, že život máme zvláštním způsobem dvakrát. Jednak ten život, který žijeme, a o tom Patočka překládá jako pobyt v Heideggerových stopách. Tedy já jsem se narodil 10. února 45 a můj pobyt odstartoval v tuhle chvíli. A až umřu, tak budu mít potom možná na nějakém náhrobku napsáno, kdy ten můj pobyt tady skončil. Po tu dobu, kdy tady žiju, jo, jako mám pocit, že jsem majitel toho života. Ale já nejsem majitel toho života, protože abych byl majitel toho života, to bych si ho musel udělat, nebo jo, já jsem ho dostal. Dostal jsem ho zadarmo a nějakým způsobem, až si to odžiju, tak ho vrátím. Jako, protože ten druhý život, ten žije nezávisle na mě. Ten je z mýho hlediska jakoby pasivní. Ten se děje. My tady máme to, žije se, jo, umírá se. Tady to zvratný zájmeno, to je pozůstatek média.
médium je gramatický způsob, který mají staré jazyky známých indoevropských jazyků. Poslední jazyk, který má v plný míře médium, je řečtina. Latina už o médium přišla. Jo? My máme aktivum, který říká, někdo nebo něco dělá něco někomu jinému. Trojčlenná struktura, ano. Dělá, to vyjadřujeme ve větě, to vyjadřujeme subjekt, podnět, jo? Sloveso, přísudek, jo? Předmět někomu, jo? A druhý předmět něco, jo? Dávám Barboře knihu, jo? Ale můžu tu knihu dát taky Kateřině, nebo Kristýně, nebo Petrovi, jo? A takhle je strukturovaná ta zvláštní věta, kde, jo, a teď si představte, dávám někomu facku. Když dávám Barboře knihu, tak to může být tak, že proč já jí tu knihu dávám? Třeba jí předtím chtěla, nebo jí dávám za odměnu, nebo jí dávám za trest. Jo, dneska většinou dáváte lidem knihu za trest. Čti si, Barborko, ať z tebe něco je. Nebo, já nevím, chci, aby jí prodala, nebo hodila do koše. Jo, těch důvodů může být několik, ale zdá se, že v tom dávání je ten, kdo dává, ten to dělá, a ten, co to dostává, ten s tím nemůže dělat nic. V médiu je to tak, že mezi těmi dvěma je nějaká vazba. Jako nejlepší se to vykládá na českém slovese koupati. My máme dneska to sloveso koupati spíše jenom v té zvratné, tedy na médium připomínané podobě. Koupati se, obvykle se koupáme, tedy každý sám sebe koupá. V řečtině je sloveso koupať, ve staré řečtině je sloveso koupati kupodivu jedno z mála sloves, u kterého to médium je velmi obtížné vytvořit. Tam je to sloveso takový, že buď člověk někoho koupá, nebo je člověk někým koupán. Pochopitelně. Pán se nekoupal sám, protože na to měl otroka, otrokyně, nebo otroky, anebo obojí, když byl hodně bohatý, a ty ho koupali. A jestli se koupá otrok, no proč by se otrok koupal, když je otrok? Jo? Nemá ho kdo vykoupat, jako... Koupají se jenom páni, jo? Jo, rozumíte? My v češtině teda jsme jakoby smysl toho slova jsme vrátili, ale koupati se znamená, že ten, který je koupán, zároveň také se na tom koupání nějak podílí. Ano, jo? A teď si teda uvědomme, že ve starém jazyce skoro všechno je uděláno tak, že to, že, já jsem to chtěl říct s tou fackou, dávám někomu facku. Tam to není jako s tou knihou. Když dávám někomu facku, tak to většinou je proto, že on si voní řek. Udělal něco, co mě přimělo k tomu, že mi vystartovala ta ruka. Ta druhá možnost, že jsem sadista a dávám facku na potkání každému. Jo, to je méně pravděpodobné. Jo? Nebo ta třetí varianta, že někdo dostává facku, protože je masochista a jako nevynechá jedinou příležitost, kde by mohlo facku koupit. Ale jo, to, že si někdo od tu facku říká a dostane jí, to je tak, že ty věci patří dohromady. Zatímco s tou knihou to takhle necítíme. Rozumíte mi? A teď vidíme, že původně to ve světě bylo tak, že mezi tím, co se děje,
tedy co něco působí a mezi tím, co je něčemu jinému nebo sobě samému působeno, je nějaká vazba, za kterou nemůže ten aktivní, ale za kterou můžou nějakým způsobem, ale každý jinak, oba ty členy, které se tam dělí. Takhle to bylo v řecké filozofii. V řecké filozofii se věci dějou jakoby zapasovány do sebe a vzájemně si působí bezpráví a právo. Díke a adíkia, nebo adíkia a díke, správněji řečeno. A to je tak dobře, že to je všechno do sebe zakotvené. Není možný udělat nějaké právo, aniž by výsledkem toho právního aktu nebylo nějaké bezpráví. Právo se vždycky děje na úkor někoho. Všechno se vždycky děje na úkor. Pamatujte si, že ve staré době panovalo přesvědčení, že dobré věci, to, co je v životě pro člověka dobré, jsou v tom uzavřeném světě přítomny jenom v jistém kvantu, v jistém počtu. No? To znamená, když si z těch dobrých věcí jednu vemu, bude jich tam o jednu míň. Když tam jednu přidám, bude jich tam o jednu víc. Jo? Když budeme všichni brát jenom ty dobré věci, tak tam za chvilku žádný nebudou. Jo? A proto dobré věci, dobrého pomálu, se říká ve staru. Jo? Mohu-li se bez té dobré věci obejít, tak ji kolem sebe nechám projít. Jako, prominouti je sloveso, které vyjadřuje to, že minu nějakou příležitost. To, že něco prominu, znamená, že jsem něco, co jsem mohl udělat, že jsem to nechal projít kolem sebe mimo. To platí pro ty věci, které já považuji za dobré. Čím méně dobrých věcí ve staré společnosti si vemu pro sebe, tím víc jich zůstane pro ty ostatní. Dneska to tak úplně není. Moje babička říkala, co si snět, to už ti nikdo neveme. Když vidíte, taková šimpanzí zásada, když vidím něco k jídlu, jo, a je to dobrý a mám na to chuť, proč bych si to nedal? Jo? Jako šimpanz jsem tady říkal, jako když vidí banán, tak si myslí, že to je banán, který nikdo nechce a tudíž je ten banán pro něj. Jo? A kdybychom byli živočichové, tak bychom to měli taky takhle. Všimněte si, že pejskové taky jsou velmi hákliví na to, když jim někdo bere jejich krmení. Jo? A zároveň, teda když máte víc psů v jedné domácnosti, třeba přijde nějaký na návštěvu, i když dáte tomu druhému psovi do oddělené misky, obvykle dojde k tomu konfliktu, že ten mocnější pes chce nejdřív sežrat to, co má ten druhý, protože ví, že tamto si uschová. Jo? Tahle ten zvláštní nealtruismus je základem živočišního animálního přístupu ke světu. Co můžeš urvat? Urvi. Co můžeš skurvit? Skurvi. Jako se říkalo v dobách mého mládí. Ale v takovéhle společnosti se daleko nedostaneme. Uvidíme to na těch špatných věcech. Ve staré společnosti je to tak, že také špatných věcí je ve vesmíru určitý konečný počet. A tudíž, když jedna taková špatná věc padne na mě, tak nepadne tadyhle na pana doktora, jo? Nebo na Tondu. A to je dobře, protože já
cestou, s tou špatnou věcí spíš srovnám než on, protože jak se s ní srovná on, o tom já nemůžu nic vědět a předpokládám, že to pro něj bude horší než pro mě. No, teda pokud to nemám tak, jak jsem říkal, co můžeš urvat urvy, co můžeš skurvit skurvy. Jo? A tím pádem je těch špatných věcí míň a platí zásada jako ty špatný na sebe pokud možno brát a ty dobrý pokud možno nechávat těm druhým. No jo, ale kdyby to takhle bylo, tak by to bylo naprosto v pohodě. Jenom, že my všichni máme pocit, že to takhle není, protože ty druhý si žijou. Zatímco, jo, moje babička říkala, štěstí lítá dokola a když je unavený, sedne si i na vola. A proto sázela do sportky každý týden ze svého nepatrného důchodu peníze, jako malý obnos, pořád stejný čísla a čekala, že když už to dělá 40 let, že jednou přece se to štěstí unaví a taky vyhraje. Jo? A až to vyhraje, tak bude mít pro svý vnoučata jako, jo, a bude všecko bezvadný. Pokoušel jsem se jako gymnazista matematicky vysvětlit, že ta pravděpodobnost výhry je příšerně malá a že tím, že už 2000krát nevyhrála, že se vůbec nezmenšila. No, že jako furt je po každý, při tom každém kole, to je proto lidi prodělají tolik peněz na těch loteriích. Ta pravděpodobnost je po každý stejná. 1 k 6 848 000, já nevím kolik. Jo. No jo, ale jako tenhle ten zvláštní pocit máme v plném smyslu jenom my lidi. A tenhle ten pocit je založen, já jsem tady v minulém semestru říkal, abyste napsali výklad toho vězňova dilematu, pamatujete se na to? Mnozí jste to udělali, všichni jste za to dostali nějaký body, ale byly to body spíše za snahu, než že byste pochopili úplně, aspoň většinou, proč jsem na vás tohle chtěl. No, protože jako to vězňovo dilema je založený na situaci, kdy dva odděleně držící vězňové mají před sebou dilema. Když se nepřiznám, jsme obviněni ze stejného trestného činu, když se ani jeden z nás dvou nepřizná, budou nás muset pustit, protože žádný důvody pro mě nemají, žádný vnější doklady pro nás nejsou. Ale tedy tady existuje možnost, že se z toho dostaneme oba, když budeme držet palce. Ale když jeden z nás práskne toho druhýho, tak ten druhý dostane plnou pálku a on dostane menší trest. Jo? Když se ani jeden nepřizná, jo, teď jsou tam ty alternativy, jsou takhle nějak rozvrstveny. Zdá se, že sobectví je tady nejlepší varianta, nebudu to riskovat a radši ho rovnou prásknu. Jo? Altruismus, tedy za žádných okolností neprásknu toho druhýho, jo, ten je většinou potrestán. A teď jde o to, že tahle strategie, my máme pocit, že se týká jenom toho jednoho případu. Jenomže ona nás provází v celém životě a my podle strategie, kterou si osvojíme, většinou žijeme v dlouhodobé perspektivě. Zase v reálném socialismu za mého mládí se říkalo,
miluj svého bližního a kde můžeš, řízni ho. Jo? No, jako nečekám na to, až mě někdo dá tu facku, radši mu ji dám první. Jako nečekám, než mě někdo, kdo nekrade, okrádá vlastní rodinu, bylo základní heslo. Jo? A protože všichni kradou, jo? No tak ten, kdo nekrade, je vůl. Jo? Nadehradem, podehradem, kradu, kradeš, krade, kradeš, kradu, kradeš, krade, krade. Kdo to napsal? To vypadá, že to je, my bychom řekli, současný autor. Jo. Ale Kulový. Jo. To napsal Viktor Dyk, velký český básník. A kdy to napsal? Na konci 20. let první republiky. Kdo tehdy seděl na hradě? Masaryk. Jo. Nadehradem, podehradem, kradu, krade, kradeš. Kradeš, krade, kradem. Viktor Dyk si myslel, že na tom hradě sedí banda lumpů a zlodějů, jo, a že se to rozneslo do celé Prahy a do celého Česka a všude se krade. Ona, ta myšlenka, že se všude krade, jo, jako, to je velmi chytlavá myšlenka. Jako přeci jenom jděte do sebe a položte si otázku, jestli jste vícekrát někoho okradli v životě, jo? A nebo jestli vícekrát někdo okrad vás. Jo? Zkusili jste si to teďka promítnout? No. Normálně přece my si to šílené, to sloveso kradeš je taky takový hrozný sloveso. Abych řekl kradeš, to je o facku, jo? Abych řekl kradu, no to je opravdu, to je sprost, to jsem teda pěkný hajzl, když přiznám, že kradu. Jo? Tak aby někdo přiznal, že krade, jako někteří takhle mnou vyslýchaní, že no já vůbec nekradu, v životě jsem nikoho neokrad. Jo. Ani knížku si někdy neukradl, jsem se vždycky ptal. A on říkal, jo, to skoro každý pak řekl, no a knížky se přece nepočítá. Jo, nepočítá. Jak by se to nepočítalo? Já jsem, jo, to se pozná v mý knihovně, na některých jako napsáno, čí ta kniha byla, než se stala mojí. A na mnoha mých, já to tam nikdy nepíšu, že je moje, aby pak s tím ten, kdo ji ukradne, neměl potíž, když to prodá do antikvariátu. Dřív v antikvariátu ty knihy, na kterých bylo napsáno, čí jsou, například když tam bylo razítko univerzitní knihovny, tak vám je nekoupili, dneska už to tak neplatí. Ale jo, jako ten výsledek by nám měl vyjít tak, že když spočítáme, děláme tu bilanci, tak budeme v tom kradení v plusu. My víc krademe, než ty druhý. Protože jo, ty, který kradou hodně, těm to takhle nevyjde, protože oni tomu svému kradení říkají nějak jinak. A my se můžeme zařadit do té skupiny, že tomu taky budeme jinak říkat. Já mám láskyplnou vzpomínku na vyšehradského zedníka pana Kocourka, už je dávno napravdě boží, takový lidový člověk, mnohem starší než já, a ten zásadně nekrad, ten jenom zachraňoval. Jo? Ale jako on zachraňoval věc, on byl takový jako prostý člověk, takže jednou nám přitáhnul v obrovskou fošnu, jo? A říkal, helejte se, ty volové, jeho kolegové, oni by to spálili v krbu, to zbylo, jo? A já jsem si říkal, že byste z toho mohli mít lavici a ještě postel, jo? Jo? Tak jsem vám to přinesl. A nic se to nechtělo, jo?
Jako jenom on sám, on byl od někud od Vlašimi nebo odkud, než by táhnul tu Foštnu do Vlašimi, to jako samozřejmě nešlo. A nedalo mu to, aby ta Foštna proletěla komínem. No ale jako teda dopustil se v tomto případě podle tehdejšího zákona rozkrádání majetku v socialistickém vlastnictví, na což byla vyšší sazba než na obyčejnou krádež. Teda neprasklo to na něj, ještě tu lavici i tu postel máme, proto říkám, že ta vzpomínka je láskyplná. Ale jo, jako to, že zachraňujeme, je jako pro naši životní strategii jako z našeho pohledu je to asi jako lepší. My si tím jako to svědomí pěkně nadopujeme určitými utišujícími prostředky a nemáme z toho trauma. Z hlediska těch druhých, no tak zrovna v případě té Fošny, jo, proletěla by komínem, zedníci by se ohřáli jako škoda takový krásný Fošny, mohli topit nějakýma odhřeskama a jak, jo, nic se jim nestalo, oni určitě neměli míň zimu, než by měli, že byla ona tenkrát, ta Fošna, byla státní. Jo? Jako, měla sloužit nějakým případě jako na opravu Vyšehradské pevnosti, ale nesloužila, nebo jo. V tom světě, kde všechno bylo státní, říkalo se tenkrát taky, z cizího krev neteče. No ano, jako bolest toho druhého jako já prosítit nemohu a uplatňuju na druhého, za normálních okolností říkám, já uplatňuju na druhý stejný kritérium jako na sebe. To si říkáte všichni. Jo? Tomu se v té strategii vězňova dilematu říká půjčka za oplátku. Jo? Ta strategie spočívá v tom, že při prvním setkání ho nepodrazím. Jo? Ale když mě podrazí on, jo, tak si to zapamatuju a příště ho podrazím rychleji, než to stihne on. A dokonce, jo, taková velmi nebezpečná půjčka za oplátku. Někdo mě podrazil, tak při příštím setkání ne zrovna s tím dotyčným. Jo? Ale při příštím setkání já podrazím někoho, kdo si to ještě nevyzkoušel. Takhle se rychle dostanete do společnosti, kde zločinnost začne brutálním způsobem stoupat, protože v té společnosti brzo už budou mít všichni nějaký důvod být na každýho naštvaný. Ta půjčka za oplátku není ta nejúspěšnější strategie. Relativní šanci na úspěch má jenom tehdy, když to důsledně oplatňujete na to, že teda s Barborkou mám zatím nulovou bilanci, tudíž nepodrazím. Jo? S Pepíkem mám -4, až se mi nadkytne příležitost, vrátím mu to. Jo? Ale ne, s Pepíkem mám -4, vyleju si vztek na Petrovi. Jo? Ta správná strategie, a to jsou matematické modely dneska na to udělané, zkouší, je půjčka za oplátku, to znamená, nikdy nezačínám a i když udělám špatnou zkušenost, tak ne, že nastavím druhou tvář, jak je to v křesťanství, jo? Ta strategie jako jenom výjimečně vede dlouhodobě k úspěchu. Jako za každou cenu vždycky být holubice. No, ta matematická metoda říká, že při tom druhém pokusu mám asi tak víc než třetinu těch odvetných činů
odložit. To znamená, v jednom případě ze tří, možná ve dvou případech ze tří, to je správná strategie. Ono totiž nezáleží na té, při té hře, nezáleží na tom, co vy uděláte, nebo nezáleží jenom na tom, co vy uděláte. Záleží na tom, v jaké společnosti se pohybujete. Když se pohybujete ve společnosti, kde převládá jestřábí strategie, miluj svého bližního, a kde můžeš. Řízního, jo, tam je ku podivu paradoxně strategie holubic relativně úspěšná. Působí jakýmsi šokujícím dojmem a vyvolává napodobivý efekt. Zatímco ve společnostech, kde převládá strategie holubic, kde se vůbec nekrade, tam je pro izolovaného zloděje ráj. Protože jako nikdo na něj není připravený, po každému to projde a takovej člověk se v té společnosti má velmi dobře. Než se to jeho jednání namnoží. Jo? A tohle je ta zvláštní věc. Filozofie toho dialogu, ona budí dojem, že se řecká tradice dialogu a hebrejská tradice dialogu ocitly po několika tisíciletích na jedné palubě. Jsme říkali, dialog je způsob filozofování, který objevil v Řecku Sokrates. A tento dialog byl vytvořen jako třetí forma dialogu v 5. století v Řecku. První dialog patří tragedii. V tragedii, což je důležitý umělecký a společenský žánr v Řecku, jak si říkali, objevil možnost dialogu patrně Aischylos. Aischylos, říkali jsme si, tragedie je průvod, kterým se občané ubírají na místo, kde je pohřben hrdina, který na sebe vzal hříchy celého společenství, jo, a zaplatil za to životem. Oni ho v tom nechali. Oni na něj dokonce ty hříchy hodili. Protože, já jsem tady říkal, konstantní počet dobrých skutků, konstantní počet špatných skutků. Když všichni bereme dobrý, přibývá těch špatných na úkor těch dobrých. Protože to nikdy nefunguje tak, jak by to fungovat mělo, že ty dobrý necháváme na pokoji a bereme si ty špatný, tak jednou za čas každé společnosti musí být provedena katarze. V čem spočívá katarze? Že se ty špatný nahromaděný skutky vemou, jako soustředějí se do nějakého košíku a ten košík se hodí na jednoho, který je obětován. Jo. Tomu se říká v starozákonní tradici, tomu říká obětní kozel původně. No, jako ve starých společnostech v takové situaci, kdy se hříchy pomnoží a to umějí šamani a příslušní odborníci umějí poznat, kdy už těch hříchů je moc. Pak je potřeba najít někoho, na koho se ty hříchy hodějí. Kde se najde takový člověk? Ten se najde na pomezí naší společnosti. Jo? To je buď člověk, kterýho jsme z toho společenství vypudili, protože se nechová tak jako my. Je například blázen, bychom my řekli. Jo? A nebo jako spáchal nějaký skutek, který ho poskvrnil,
a nedokázal se vklínit do žádného jiného společenství. Žije na okraji. Takový člověk se na to, aby byl obětován, hodí úplně ideálně. Jo? A nebo je to někdo, kdo jde náhodou kolem té naší společnosti, ale je odjinud. Jo? A není považován za hosta. Kdyby byl považován za hosta, tak host je posvátný. Ale za toho hosta se v té společnosti musí ten člověk prohlásit. Když jde kolem nás a chce se nám vyhnout, má pravděpodobně nějaké černé úmysly, proto když ho chytíme a zamordujeme ho a on sebere ty hříchy našeho světa a vykoupí. Tomuhle tomu mytologematu se francouzsky v intencích Claude Lévi-Strausse říká le bouc émissaire. Vyvolený proklatec je Patočková formule překladu. Protože ten obětní beránek, ten sugeruje témata, která my velmi dobře známe. Vyvolený proklatec. Proč je vyvolený a proč je proklatý? No, vyvolený je proto, že jsme ho vybrali. A proto, že se proto ideálně hodí. A proklatý je proto, že na něj musíme hodit to, co nechceme mít pohromadě. No, takovýmhle obětním beránkem athénské polis je Sokrates. Sokrates není první výskyt téhleté strategie. Ve starém mytologematu, které zpracovali například Sofokles, je takovým obětním beránkem, takovým vyvoleným proklatcem Oidipus. Oidipus je pozoruhodně skvělý člověk. A všimněte si, že Oidipus udělá kariéru tím, že uhádne hádanku Sfingy. Sfinga je bestie, která požírá mladé Thebany a když někdo uhodne její hádanku, Theby se jí zbaví. Hádanka zní. Ráno to chodí po čtyřech, v poledne to chodí po dvou, večer to chodí po třech. Kdo to je? A Oidipus řekne člověk. To není náhoda. Sokrates, Oidipus řekne, že ta odpověď je člověk, protože on je ten vyvolený člověk. Všichni zapijou husana, Sfinga skočí do propasti a zahubí se, Oidipus se stane králem, ožení se s vdovou po právě zesnulém králi. On neví, že to je jeho maminka, on neví, že ten zesnulej král, který ho zvon zabil, nevěděl, že je král, ale nevěděl taky, že to je jeho tatínek. Jo? To je všechno zlý osud, který postihuje ty vyvolené, ty nejlepší, spíš než ty obyčejné. Ti obyčejní se necpou do popředí, jo? Koukají, užívají strategii holubího hovna. Nevím, jestli jsem to tady vysvětloval. To je důležitá strategie. Nepříjemnosti a povinnosti padají zhora, jo? Jako holubí hovna. A důležitý je osvojit si, když jsem obyčejný člověk, osvojit si strategii, která, jako, jo, ale opravdu to funguje, ale musíte jako jednoduchý golfový úder, když to hovno dopadne na ten kabát, tak se s tím nemůžete párat, ale jedním prudkým úderem musíte to trefit, jo, jako chcete si to natrénovat. Ono se vám povede to hovno z toho obleku odpárat tak, že po něm nezůstane ani stopa. Jo. Teda, když to uděláte moc pomalu, nebo se s tím trošku páráte, tak máte potom od hovna celý rukáv. Nebezpečný na tom je to, že když je někdo ve vaší blízkosti a uděláte tohle, jo,
tak co se stane? To hovno poskočí a už je u barborky, takhle na tuhle vzdálenost bych to netrefil. Ale už je tam. Jo? A tam už neletělo z hora, jo? A tam se rozprskne. Nepříjemné. No ale jako ta sovětská strategie toho obyčejného člověka je, když letí nějaký úkol z hora, jo? Tak udělat, aby spadl na někoho jinýho. Jo? Všemocný pán ti dal železní svaly, aby ti každá práce voněla. Jo? Ale máš-li kapičku štěstí, jiné jí za tebe udělá. Je slavná píseň z divotvorního Hrnce nebo stera, jak se to jmenovalo? Jak se to? Divotvorný hrnec, ano. Vyvolený proklatec. Ten. Ideální vyvolený proklatec je ten, kdo je nejlepší, ale zároveň se jeví jako nejhorší. Jo? A to je ve společnosti, kde se rozšíří tyranské smýšlení. Tyranské smýšlení vychází z představy, že já si zasloužím být lepší než ty druhý, ale bohužel ti druhý to tak nechápou a proto mi nezbývá, než se ukrýt do bezpečného dvojího krytu. Ve společnosti, kde převládne tyranské smýšlení, se ten, kdo je nejhorší, jeví jako nejlepší, protože si říkáme, ten nejlepší vyhraje. No. Ten, kdo se umí nejlíp prát, ten vyhraje a tudíž si zaslouží, aby byl šéf. Zatímco ten nejlepší se jeví jako nejhorší a na něj se hodí ta oběť. Tohleto mytologema neplatí jenom pro Oidipa, ale pro Sokrata v zápětí. A nejenom pro Sokrata, ale i pro Ježíše Krista. A jo, je to téma, který prostupuje minimálně v naší evropské civilizaci dějiny univerzálně. A jako společnosti žijou tím, že schazujeme hříchy ze sebe na ty druhé. Já jsem tady říkal, že v řeckém dramatu je základní katarze, neboli očištění, která spočívá v tom, že diváci a to divadelní, ten sled divadelních představení byl povinný. Lísky se ve staré době nekupovaly, ale dokonce lidi za to, že v tom divadle seděli, dostali diety, aby tam měli co jíst, aby vydrželi od rána do večera. Ten základní kataraktický pocit je v tom, že nejsem hrdina. Kdybych byl hrdina, jsem na jevišti a dějou se mi ty hrozný věci. Těm, co hrajou na jevišti, těm se to neděje, protože oni nejsou hrdinové, oni jenom hrajou ty hrdiny. To se stalo těm hrdinům, kteří už byli obětovaní a divák odcházející z kina má ten pocit, že ještě štěstí, že jsem jenom švec, nebo že jsem jenom malý úředník, nebo že jsem matka 4 dětí, nemusí mě potkat to, co na tom jevišti. To je, ta společnost se tím očišťuje v tom divadelním představení. Takovou druhou formou dialogu je komický dialog, který už nemá tyhle ty velký tragické příběhy, ale to siže je z každodenního života a týká se drobných nepříjemností, za které si většinou lidé mohou sami a které postihují všichni. Jako parohářství, jo, tedy to, že někomu zahýbá žena nebo že některý zahýbá manžel a podobný jiný drobné okrádání, pomluvy a takovýhle záležitosti. A zase publikum tentokrát nereaguje pohnutím a ta katarze se projevuje tou nejběžnější formou. To
Nejběžnější specificky lidskou formou, kterou zvířata nemají, je smích. Smích je naše reakce na to, že nám sklaplo, že se nám něco nepovedlo. My lidé jsme bytosti, které se nezrodili v přírodě jako predátoři, ale z důvodu nepříznivých okolností, kterým jsme se dokázali přizpůsobit, se z nás predátoři museli stát. Ti lidé, kteří se těmi predátory nedokázali stát, nezměnili se v ně, ty vyhynuli, to nejsou naši předkové. To predátorství jsme se ale naučili, nebyli jsme k němu stvořeni. Jo? To znamená, nemáme ani obrovský drápy, ani obrovský zuby, neumíme příliš rychle běhat, neumíme moc skákat, jako vlastně jsme pro ten úkol, do kterého jsme dozráli, jsme strašně špatně vybaveni. Procento úspěchu, který měli ti naši predátorští předci, bylo jako odporně nízký. Ale aby to zvládli, tak především museli mít vůli k tomu učit se, to je důležitý, ale vedle toho uvolnit se. Takovouhle reakcí na to, že se nám nějaká akce nepovedla, je smích. Komu se smějeme? Velký rozdíl. Původně se smějeme sobě a pokud se smějeme sobě, jo, tak ten smích je očistný. Jo. Jenomže ve společnosti se daleko s nás smějeme někomu druhýmu. Víte, představte si to, teďka tamhle kolega odchází na záchod, kdyby z nervozity zakopl a upadl, jo, což neříkám, aby nám předvedl, to by nebylo ono, kdyby zakopl až tak, že poletí hubou do těch dveří, že je otevře, jo, tak my mizerové se tomuhle neštěstí jako se neubráníme tomu smíchu, jo? To je jako, jenom, přeci jako tak, je to blbý, že se mu to stalo, ale jo, znáte to, jako neudržíme se, jo. A teďka ještě, když vidíme, že to je na jevišti a vidíme, že oni jsou za to placený, jo, a že se jim vlastně nic neděje, jo, tak tomu se, dokonce si myslím, že tady si můžeme ten smích natrénovat, jo? A dokonce pak od toho herce chceme chytni nějaký for v hospodě, když seš ten komik, jo? Jako, konec konců, když ti to nic neuděláš, jo? Jo? Depa. Jako, smích je ta druhá forma očištění, který můžeme dostat, ale obě ty formy se můžou zvrtnout. A třetí forma je filozofický dialog, který je zvláštním způsobem jak si situován a je budován na principu, autorem toho konceptu je Platonův Sokrates a pravděpodobně tohle je ta sokratická podoba. Sokrates, jak víme, zastával názor, že on se liší od ostatních Ateňanů tím, že vedle olympských bohů má ještě jednoho boha navíc, jakéhosi soukromého boha, který není vidět, který neříká Sokratovi, co má dělat, ale říká mu, co dělat nemá. Tohleto božstvo nazýval Sokrates Daimonion a říkal, že se s ním radí před každým skutkem. Tady Sokrates poprvé tematizuje velké téma, které má Sokol v té naší učebnici, nazvané jednání a chování. Jo?
taková typická otázka ke zkoušce. No, jaký je mezi tím rozdíl? Ví to někdo? Všichni už jste to četli. Necítíte se. Barborka to ví? Jaký je mezi tím rozdíl? No tak, ale víte to. Jako v běžném jazyce ta dvě slova jsou chápána jako synonyma, ale smyslem toho, co udělal Sokol, je, že provede distinkci. Ta distinkce není originální, provedl ji už Aristoteles. Jo? No a jaký je v tom rozdíl? Chování je typové, instinktivně založené. Jo? Máme ho společné ze zvířaty. Jo? Jako sepne se nám, jo, podnět se sepne z naší reakcí. Ta reakce je automatická. Jo? Sahnuli si na horkou plotnu, jo? Jestli už se mi ta plotinka rozjechala dost, jo? A spálím mě to, tak ucuknu. Jo? Instinkt. Lidé jsou bytosti, které jsou mimořádně špatně vybavené instinkty. Kdybychom v přírodě byli odkázáni na své instinkty, tak jsme dávno vyhynuli. Jo? Ale člověk, právě protože má tak mizerný instinkty možná, jako se naučil instinkt prostoupit. My na rozdíl od zvířat můžeme instinkt prostoupit. To znamená, můžeme se naučit jisté distanci, která nás vede k tomu, že ten instinkt neposlechneme. Ano? To je ten podstatný rozdíl. Jednání není instinktivní, není typové, jo? Ale je to jednání po rozvaze. To instinktivní chování je bezprostřední. Podnět, reakce, podnět, reakce. Jo? Když jednáme, tak se nejdřív můžeme jakoby zamyslet a pak se rozhodneme pro to, co uděláme. Sokrates taky říká, mně Daimonion říká, abych se zorientoval, jak je to s ideama, jo? A podle toho, jak vidím, tak se potom rozhodnu. Proto dělám míň chyb, nejsem tak rychlej, jako ty ostatní, ale dělá méně chyb než ty ostatní. Jo? My lidé jsme udělali kariéru v tom, že jsme jednak dělali, my chybujeme a z toho chybování se poučíme. Jo? Zatímco pro instinktivní chování platí, že se z toho chování, z toho neúspěchu, jako moc nepoučíme. V sovětské tradici byla vytvořena technika pokusu, kterým se měřila inteligence živočichů. Má tradici 50 letou, nebo mělo tradici 50 letou, není to blbost. Iščezající korn se to jmenuje, mizející žrádlo. Vymysleli techniku, jak ukazovat mírně vyhladovělým nebo vyhladovělým tvorům jejich oblíbené krmení, jo, na takovým jevišti, tak je to vlastně divadelní představení. A když ten tvor na to zareaguje, tak mu to krmení zmizí. A inteligence se měří podle toho, jakým způsobem ten jedinec na to zareaguje. Jo? Například holub udělá co? Ten se vůbec nepoučí. Jo? Když mu to uděláte znova, on vždycky dělá takhle, on prostě metr do zkoušky a vemlil tluče tím zobákem do toho místa, na těch místech, kde bylo to nasypané zrní, ale ono tam už není, jo? Ale on viděl, že tam před zkoušky a bylo tak jako čuka. No a teď uděláte mu to znova a on to udělá zase tak. Jo? A furt, jo. Vrána naproti tomu je mnohem inteligentnější než holub, protože když jí to krmení zmizí, tak ona na druhý, třetí pokus už se jde podívat, kam zmizelo. Jo? Jak je to možný?
Jo? Hledá to řešení. Ona je blízká nám. Jako té inteligence se dá měřit různými způsoby a vždycky je to selektivní způsob. Jeden, ten náš, jo, IQ, proč mám hlavu velikosti tykve, když mi na ní mají měřit IQ, napsal básník Vodňanský. Ale jo, to je jako, měření IQ je neobyčejně nebezpečná záležitost, protože ono o skutečné inteligenci vlastně moc nevypovídá. Jo? Ale existuje taková škála, která posuzuje inteligenci tvorů, zda by dokázali žít v zajetí jiného druhu. Z tohohle hlediska, podle našich škál IQ, my máme vyšší IQ než gorily, gorily mají nižší IQ než šimpanzi a vyšší IQ než orangutáni, ale my máme nesrovnatelně větší IQ i než šimpanzi. Ale šimpanzi, gorily i orangutáni dokáží žít v lidském zajetí, zatímco kromě tedy velmi pochybného pramene Tarzana, jako my lidé v zajetí opic žít neumíme. Jo? Takže těch kritérií je vícero. My jsme se, tedy jednání je jednání po rozvaze, je v jakémsi smyslu originální a je specificky lidské. Není to tak, že skoro vždycky máme opustit chování a zařídit to jednání. To bychom se daleko nedostali. Původně a nejčastěji se samozřejmě chováme. Proto vás také na začátku vašeho života tatínek a maminka učili, abyste se chovali určitým způsobem. A to ne proto, že by vám vysvětlili, proč to tak máte dělat, ale protože se to tak dělá. Že to tak dělají všichni a vy to tak budete dělat taky. Jo? Prostě necháte toho druhého domluvit, zdravíme lidi, který známe, jo? Vidlička se bere touhle rukou nebo touhle rukou, jo? Jako, jo? Takhle se to dělá, takhle se zavazují tkaničky. Pamatuju se, že při návštěvě mateřské školky, kam jsme chtěli dát jednoho našeho potomka, tak tam měli na tabulce napsáno program dne nebo téma dne. Jo. No, naučí se vázat kaničky a hovořit o 14. výsledcích 14. sjezdu KSČ. Tak jsem o tamto uprchl, říkal jsem si, do takovýhle pasti my dítě nedáme. To vypadá jako vtip. Jo. No ale ještě neuměli zavazovat kaničky, ale už věděli, jako, jo, já jsem se samozřejmě nepokusil se dovědět, jakým způsobem ty děti se bavily o těch výsledcích 14. sjezdu, nebo 15. nebo 16. já nevím. Pavel Fiala tehdy napsal, ze všech sjezdů mám nejraději ten dlouhý u nás za chalupou. Jede se skoro půl hodiny lesem a je tam ticho. Takže, jo, chování a jednání. Díky tomu, že máme dost výjimečně schopnost jednat, jsme také svobodní. Jo? Tady se poprvé zmocňujeme problému svobody a svoboda je zvláštní, specificky lidská schopnost, která spočívá na paradoxní možnosti, že svoboda se vyskytuje ve dvou zásadních podobách. Normálně, skoro všichni si myslíme, že svoboda je jenom od něčeho. Jo? Že základním tématem je osvobození se od nějakého tlaku. Sokol má ty báječné příklady, jo, svoboda vlastních klíčů. Bývaly časy, kdy člověk byl svobodný,
když dostal klíče od baráku. Jo. To jako dávno degenerovalo, protože dneska už mají děti klíče od baráku, když jsou ještě úplně malí, protože se musí dostat domů, protože rodiče nejsou doma. Ale pro Sokola i pro mě to byl důležitý obrat akt dospělosti, že jsem dostal klíče od domu a mohl jsem přijít domů, kdy jsem chtěl. Jo, jako ne takový to do devíti doma, jo, a jako ne, dejchni na mě, jo, jako člověk, správně by to vlastně mělo být klíče od vlastního vchodu do bydliště. Proto jste se všichni, nebo skoro všichni, vystěhovali mimo dohled svých rodičů a bydlíte v nějakých pronajatých bytech. Jo, to je pozůstatek tohohle toho základního osvobození, kterému se říká emancipace. Emancipace je osvobození se od nějaké autority. A jako dneska ta emancipace probíhá stále v ranějším věku a má stále víc a více stupňů. Jo? Uvažuje se o tom, že by například se snížila hranice emancipace ve smyslu trestného činu. Neboť 14-letí vrazy a vrahyně nejsou už výjimkou, dokonce vyskytují se takovéto záměrné skutky i u mladších dětí. Jo? Patrně dojde ke snížení té hranice trestní odpovědnosti, která v našich podmínkách našeho právního řádu je 15 let, na 14 nebo dokonce 13 let. Ve Švýcarsku je 7 let hranice trestní odpovědnosti. V Anglii je ta hranice také posunuta. Jsi schopný zavraždit, dostaneš trest. Já si myslím, že pokud jde o tuto emancipaci, že by ta hranice měla být snížena. Ano. Jo? Naproti tomu hranice plnoletosti uvažuje se velmi vážně o tom, že by volební právo mělo být přístupné již od nižšího věku, než je 18, jo? A dokonce, že by i děti měly volit. Tak to si myslím, že tohle zrovna je velmi ošidný čin, protože ta volba, a teď je důležitý, svoboda, která je osvobozením, ovšem v tom osvobození nespočívá. Ta druhá část svobody je svoboda k, ne svoboda od, ale svoboda k. A ta svoboda se jmenuje odpovědnost. Svobodný, to, že se stanete odpovědným, vám je důsledek toho, že jste se stali svobodnými, respektive spíše naopak. Svobodnými můžete být teprve v plném smyslu tehdy, když jste odpovědní. Proto ve starých společnostech jenom ten, kdo byl schopen postarat se sám o sebe, mohl mluvit do záležitosti obce. No, důležité bylo, aby ten člověk měl určitý majetek a nežil na útraty obce a pak měl právo účastnit se politického života, protože byl schopný nést odpovědnost. Ten, kdo nic nemá, nemůže o nic přijít a tudíž jako vlastně nemá žádnou odpovědnost. Jo? Všechny tyhle věci je potřeba si připomenout, abychom porozuměli některým mechanismům, které se zbortily. To, že u nás máme například volební právo automaticky. Víte, jak to bylo za první republiky? Za první republiky jsme neměli volební právo, protože jsme měli volební povinnost. Jo? To bych taky zavedl. Jo? Volební povinnost spočívá v tom, že každý musí vyjádřit své mínění. Jo? Ten, kdo to neudělá, tak mohl být za první republiky pokutován. Jo? A to je správně. Navíc ta pokuta
se odpouštěla nemajetným, ale neodpouštěla se těm, kteří byli majetní, a pokuta narůstala z výší jejich majetku. No, to nebyl špatný zákon. No. Ale jako dneska se jako všechno odehrává kolem zvláštní myšlenky, že máme svobodu volit. No. A to je hlavně proto, že se rozšířila záležitost, že za bývalýho režimu jsme měli volební povinnost za komunistů. Jo? Neměli. Žádnou volební povinnost jsme neměli. Jo? Jako, když člověk volit nešel, tak bylo rozšířeno, že z toho bude mít hrozný problémy. Jo? Já jsem pokaždý za komunistů volil, pokaždý jsem volil proti, jo? A nikdy jsem z toho žádný problém neměl. Když tam neměli tu zástěnu, jo, za kterou má člověk možnost, aby nebylo vidět, jak to škrtá, tak jsem říkal, no tak ne, nemusíte se s tím tahat, máte to tamhle u zdi, já to klidně, svobodně provedu tady, přeškrtal jsem to a hodil jsem to tam. Jo. Nic se nestalo. Jo. A jako ale ta představa, že samozřejmě, že základní součástí manipulace bylo něco takového jako výzkum veřejného mínění, že je jasné, že volby dopadnou výsledkem 99,67% pro kandidáty Národní fronty. No, dneska ten výzkum veřejného mínění je také manipulace s tím veřejným míněním. Jako když vidíme, kdo má ty preference, tak vidíme, kdo asi bude zvolen. Potom už se málo kdo podívá, jak ty výsledky odpovídají těm prognózám nebo neodpovídají. To je velmi zvláštní a tyhle mechanismy jsou spíše manipulativní, než že by odpovídaly svobodě. Tak, tady musíme, ten náš výklad, teďka Sokolova myšlenka je, že abychom mohli být svobodní a ke svobodě patří odpovědnost, musíme se k té svobodě nějakým způsobem vychovávat a trénovat. A podle Sokola nejlepší způsob, jakým se my lidé ke svobodě připravujeme a trénujeme, je hra. Hra je zvláštní způsob života, který se liší od normálního způsobu života dvěma zásadními rysy. Hra má vlastní časoprostor a v tom časoprostoru se platí základní zásada, že jsou tam pravidla natvrdo. No, jako vlastně v životě pravidla natvrdo nejsou. Ty pravidla jsou na měko, jo, jako mají se dodržovat, ale v řadě případů, když se nedržují, se nic nestane a, jo, a také se ani stát nemusí. Zatímco ve hře pravidla jsou pravidla a musí platit vždycky. A jo, to proto, aby jsme se ta pravidla naučili ctít, protože není důležitý, aby byly všechny prohřešky proti pravidlům potrestány, ale aby pokud možno všichni a vždycky ta pravidla ctili. Proto je ve hře rozhodčí a ty pravidla se dodržují ze zoufalou přesností. Tenhle ten rozdíl mezi hrou a životem je kompenzován druhým základním rozdílem, a to je ten rozdíl, že ve hře, v tom času a prostoru, kdy se odehrává ta hra, výsledky, ke kterým tam dojde, se v normálním životě nepočítají. To si pamatujte. No, tak řekněme, že fotbalové utkání se odehrává na fotbalovém stadionu mezi dvěma brankami, to hřiště má určitý rozměry, hraje se dvakrát 45 minut, hraje se specifickým způsobem, hraje se
nohama a hlavou, nesmí se rukama. Jo? Chcete-li si přečíst velmi pozoruhodnou knihu o hře, tak již dávno zesnulý český filozof Jiří Černý napsal knížku Fotbal je hra. Je málo přístupná, ale jako pokud si přečtete, tak vás bude ta knížka naprosto šokovat. Černý tam analyzuje, a není to žádný originální objev, jak takové míčové hry jsou založeny na velmi starých rituálech, které se řídí jedním důležitým schématem. Všimněte si, že důležitým orgánem, který ve fotbale rozhoduje, jsou branky. Branka, jak přítomné dámy asi vědí, pánové doufám také, je jedno místo na lidském těle, ale na jeho ženské části. My ho malujeme ne tak, jak vypadá branka, ale trošku takovým posunutým obrazcem. Ona by se měla narovnat, ten kosoštverec by se měl narovnat. A branka, všimněte si, že do té branky se střílí takové zvláštní kulaté nesmysly, které jaksi jsou metaforou spermatu. A ano, ano, ano. Smyslem toho totiž je, že do té naší branky někdo, kdo není od nás, musí přinést to oplodnění, a to ten, který je nejšikovnější. Proto se nesmí hrát rukama. Konec konců, jo, onanie není, dneska už je to zase doporučený způsob, takže jsme přešli spíš na házenou. Ale když dáte ve fotbale vlastní branku, je to, sice to platí, ale je to považováno za incest. Jo? Je to velmi nevhodné chování. Jo? Nejdůležitější ve fotbale, když se vám podaří trefit tu branku třikrát po sobě, stejnému hráči, tak je to hat-trick a to je opravdu paráda. Konec konců z toho našeho sexuálního chování třikrát je to taky už docela výkon. A celé to utkání je vlastně jakousi zmenšenou modelovou rekonstrukcí určitých životních situací. A to, že to máte v hokeji, že ta branka je trochu jiná, že jsou jinak krojovaný, používají se jiný nástroje, no konec konců v erotických obchodech si můžete pořídit velmi různé pomůcky a vymyslet si vlastní herní situace. Ale to, že hra je, fotbal je hra, která modeluje tuhle tu situaci a platí 20% pro domácí. Jako platí, že výsledek, který tady byl, platí jenom při tom zápase, potom už to neplatí, z toho nevyplývá, že horňáci jsou lepší než dolňáci, či naopak. A navíc příště, když se teďka hrálo u horňáku, příště se hraje u dolňáku, oni dostanou znovu šanci si to opravit a takhle to funguje do nekonečna. V Sokolově smyslu hra, která se děje o peníze, už není žádná hra v tom antropologickém smyslu. Ano? Z toho také plyne, že naprostá většina her, které se dneska hrajou, už žádnými hrami není. Jo? Protože ty výsledky v našem životě se do života počítají. To, že prohrajeme v utkání se Skotskem, je národní katastrofa, nebo naopak, když vyhrajeme, tak je to pro Skoty skoro národní katastrofa. Nejdůležitější protest proti okupaci bylo po vítězství hokejového mužstva nad mužstvem Sovětského svazu a jako státní bezpečnost nepochybně věděla, že nejlepší způsob, jak provést represe, je potom vítězství vyprovokovat
násilnou manifestaci a rozmlátit Aeroflot, aby se to utažení šroubu provedlo. Hra je něco jiného než život. Hra se neodehrává v životě. Hra je příprava na život, trénink odpovědnosti. Proto také, když Diego Maradona neblahé paměti ve finále utkání mistrovství světa ve fotbale dal branku rukou a soudce ji uznal, jo? Tak kdyby byl Diego Maradona opravdový fotbalista, tak by řekl, sorry, byla to ruka. Jo? To, že tu ruku nafotili, že tam ta ruka tam je, jo, to je úplně evidentní, protože ve fotbale platí, že rozhoduje rozhodčí. Jo, kdyby to bylo hokeji, tak zavolej video rozhodčí a tu hru a gol to nebyl. Ale ve fotbale platí, že rozhodnutí rozhodčího je konečné, tak i když se ukázalo, že to ruka byla, tak to neplatí. A Maradona tehdy řekl, že pokud tam ta ruka byla, tak to nebyla ruka jeho, ale ruka boží. Jo, jo. No. No, ale víte, náš ex-prezident Václav Klaus byl vynikající basketbalista. Jo, hrál první ligu, jo, jako opravdu ESO. A jeho spoluhráči, já několik z nich, jsou to moji kamarádi, znám, tak oni říkali, že pro jeho působení na hřišti bylo typické to, co bylo potom charakteristické pro jeho působení v politice. Klaus zastával názor, že rozhodčí patří ke hře a ošedit rozhodčího je hráčova dovednost. Jo? Tak to ne, prosím vás. Jo? Rozhodčí je posvátnej, nepatří ke hře. Jo? A patří ke hře jenom v tom smyslu, že když se od rozhodčího odrazí míč, jo, do branky nebo do autu, jo, tak gól i aut platí. Jo, ale nedal ho rozhodčí, ani ten aut, jo, nýbrž ho dal ten hráč, který to do toho rozhodčího napálil. Jo, takže jo, tak v tomto smyslu je rozhodčí součástí hry, ale že by rozhodčí, ošidit rozhodčího bylo součástí pravidel fotbalu, to ani náhodou. Tak nic proti Václavu Klausovi, ani proti Diegu Maradonovi, ale sportovci, to byli oba mizerní. Tady skončíme, poděkuji vám za účast a příští týden na shledanou. Padla.